Ahoj, ahoj, ahoj. Zdraví vás Krafák. Z našeho Huntera, ačkoliv nejsem na Hunterovi, jsem na mojí bankovní postavě. A proč jsem tady? Z toho důvodu, že mám radost. Teda, co mě překvapilo, co jsem nevěděl, že je, tak je normálně Auction House Dance Party. A když jdete tady do AHáčka, tak je tady normálně party. A, a nejsou tady ty, nejsou tady pánové. Podívejte, tady paní, jaký má vohost, co? To má takový transmuk, nebo má slečený věci? Inspect. Má slečený věci. Tak to jo, to je Demon Hunterka, proto má na sobě ty zelený ty. Takže tadyhle je taková party, podívej, tahle tam má transmog nebo šaty jenom oblečený, to je docela hezký. To je Warlock, škoda, tohle by se hodil jako priest. Tam má čestu transmognutou na Moonclot roubu. A dokonce se můžu kouknout, jak by to slušelo, jak by to slušelo mě, kdybych to měl na sobě. OK. Tak dobře. No každopádně, jsem tady samozřejmě z toho důvodu, že všechno, co jsem dal na AHčko, se mi prodalo. To je úplně neuvěřitelný, dokonce i Solid Dance Stone, jak tohle je mailbox, jako jak ho dělá Zigor, jak tady se prostě může, tohle je klasicky. Tenhle ten Hellslayer Battle Axe jsem prodal za 1400, což teda by mě zajímalo, jestli to vůbec má takovou cenu. Podíváme se na Wovhead. Hellslayer Battle Axe. Jaký Wovhead, a jo čověče, 3.6, tak opravdu já jsem jí prodal, jako možná by měla i větší cenu než těch 1400, za kterých jsem tam hodil, ale vzhledem k tomu, jak já jako tady neřeším goldmaking a jenom potřebuji nějaký goldy, abych měl to pak na lítání, tak jako jsem úplně prostě mega šťastný, protože prostě jsem prodal úplně všechno jsem prodal, nic se nevrátilo z AHčka. 1546 goldů, plus na Krafovi, na Hunterovi mám 30 goldů, takže jako pohoda, tyjo, 1500 goldů, takže já jsem spokojený na to, že prostě mám level 40, tak jako, tyjo, co víc si přát, hele, máme lítání zajištěný, bych řekl, docela v pohodě, no a můžeme se ještě vydat na nějaký questy nebo něco takového bychom mohli pořešit. Já bych mít trochu narestováno. Tak půjdeme zkusit dělat tady ty, to jsou 39, 41. Já už jsem chtěl odletět do toho Thousand Needles, no ale kdybychom ještě dělali ten Duskwellow Marsh. Jestli nás to posune sem, hele. Jdeme zabít Goreklova. A mohli bychom cestou sbírat věci. Když uvidím něco na mapě, co se dá sebrat. Tak bych to mohl sebrat.
aby jsem skilloval, protože potřebuju skillovat ty provky. Jelikož je mám low level na to, jaký jsem už level. Tak aby nám furt nepadaly jenom ty kousky těch. Já bychom mohli zase nějaký dungeon, ale aby nám to nehodilo. Aby nám to nehodilo to samý, tyjo. Random classic, zkusíme, dáme fine group. A když mi to hodí ten samý, tak já ho lívnu. Budu sice dezertér, ale nechci chodit ten samý dokola. Protože to by byla trošku nuda tady, že jo. Aby jsme koukali furt, jak chodím do armáru. Třeba nám zase padne nějaká modřenka, která půjde prodat tyho za 1000 goldů. Já teda žiju ještě v době, kdy 1000 goldů bylo jako hodně, že jo. Dneska už to neznamená skoro nic za 1000 goldů. Za 1000 goldů už si normálně nekoupíte vůbec nic, jo, v dnešní době bohužel. Ale pro moje potřeby, kdy já to potřebuju prostě na to, abych se mohl naučit prostě ježdění a lítání, tak to je úplně v pohodě. Mimochodem, ne, rychlý ježdění jsem se naučil, že jo. Tak potřebujeme ještě, ale počkej, tam něco je v té jeskyni, na vykopání asi, jo. Tvoje dřív mi přijde, že to víc jako zářilo ty věci. Ale ten Korgi hrozně štěká a já ho asi vyměním za nějakýho jinýho petíka. Jakýho si dáme peta? Co bychom tady mohli vytáhnout, něco zajímavého? Nevím. Co takhle nějakýho, co neumí bojovat? To tady nejde. Rarity, sort by rarity. Jsou tady, protože existují peti, ty jsou tady dole, který neumějí bojovat, který se, a ty jsou docela zajímavý. Třeba tadyhle, Yulong Kite, nebo tohleto, Horde Balloon. Mohli bychom si vyvolat balónek. Budu nosit prostě takhle v ruce za sebou, budu táhnout hordácký balónek, ne? To je dobrý, ne? Tak, musíme zabít ještě tady ty potvory. Potřebujeme z nich, ku podivu peří z nich potřebujeme. Ten balónek ale mi docela vadí ve výhledu, on tady furt. Alianční balónek, hele, já můžu, ne, nemůžu dát summon. Tyve, že by ten pet třeba jako mě bránil, když na mě někdo útočí. Myš, kočka. Chicken. Má dobrou ikonku, ne? Má ikonku jako to. Jako pečený kuře. Work poop. Farb warbot, wow. To ani nevím, že mám, člověče. Mechanizet je ty. Goldfish. Bude za mnou lítat rybička v bublince, hele. Aspoň, že nebeďa žádný zvuky. Jak se ho mohl tamenout? On je docela hezký. Ale obyčejný, není to exotik. Tak, co máme teď dělat? Máme odevzdat quest, OK. Ale tady taky někdo, nějaký, co to je? Warlock. Na tří kolce. Co ten dungeon? Nepíše tam ani average time, což je divný. Jsme zatím tam 3 DPSka, to nevypadá moc nadějně. Tradičně nejsou healeri a tanci. Já bohužel nemůžu ani jednoho z toho, když healování mě hodně baví, vždycky když jsem raidoval a dungeonoval, tak jsem vždycky byl healer. Ale s Hunterem, only DPS, Hunter, only DPS. Tak jdeme odevzat quest.
Dobrý den, pane. Jo, jsem prstínek. 42 level. Odemkl se mi Stratholm. Takže máme něco sebrat. Ani nebude zabíjení, koukám, že mám jenom kliknout na něco. Venku řve nějaký pták, to je straka, ne, tohleto. Co je tohle? Ježík, to je jenom korps, on film až ty, jo. Aha, takže mám tady zabít tohle a ještě na něm mám udělat tady nějaký totem. Tak to je hezký, když dělá člověk takhle několik questů na jednou v jedné lokaci, to hezky ubejvá. Toto máme sebrat. Jo. Enter the cave, OK. Tak jdeme dělat. Jdeme jeskyňovat. A tohle nemůžu. Jo, můžu, hele. Ne, to se udělalo na tohle. OK, nevadí. Nebo počkej, můžu ještě jednou to tady vyvolat? Můžu. Wow. Dobrý. A co je v jeskyni? Nějaký banner tady mám sebrat. Počkej, ten bude v té postranní chodbě. Ten bude tady. Jo. Ale tyhle ale spely mám mít přehozený. Čtyřka to nemá být, to má na téčku, pětka je dobře. Tady mám bestial vrát normálně. Tak. Abych měl všechny huntry. Já už hraju tři huntry. Já mám mýho hlavního huntera. Ten je na levelu 110, že jo. Kdo chodíte na livestreamy, tak víte. A ještě strongbox tady má být nějaký. A tam je něco k vykopání, hele, počkej. Pak mám tohohle huntera, který ho hraju tady na YouTube, leveluju. A pak mám ještě třetího huntera a to je můj Iron Man. Iron Man hunter, tyjo. Mám tři huntery už hraju, ještě bych si možná měl založit nějakýho huntera. Možná bych měl všechny ostatní postavy vymazat a hrát jenom huntery. Ono hunter je, já vždycky, když se mě někdo ptá, co je, když se mě někdo ptá, na nějakou, co jaká je dobrá postava na začátek, tak já vždycky říkám Hunter, protože mi prostě přijde, že Hunter je takový hrozně jako tím, jak má toho peta, ne, který prostě víceméně ani nepotřebuje žádnou obsluhu, jo, protože když ho mám prostě tady na ten assist, tak on prostě dělá všechno s tebou, ne, nemusí se o něj starat. Tak mi přijde takový jako nejlepší, že jo, ten pet ti jako hodně, hodně ti toho udělá, jako, že hodně ti pomůže. Protože drží ty potvory dál od tebe, tak vždycky já doporučuji Huntera, protože prostě přijde jako asi nejjednodušší, že jo. Core Beastmaster, jako co reálně potřebuje Beastmaster, když leveluje, jo. Cobra Shot, ty Dire Beasti jsou dobrý, no a jako hele, jako ty ostatní ani ne, hele. Na to levelování. Možná ten multishot, když máš víc jako targetů, takže se hodí o mý vyndanej. Ale jako reálně jako při levelování. To je jako celkem prostě no brain, prostě just chill. Tak počkej, ještě musíme jednou zabít. Vytotemovat ho. Tak a hotovo. Jdeme dělat další tady zabíjet nějaký Fireman Scouty, nebo co to je.
Ale nepadá z těch velpů náhodou takový ten černý dráček. Nebo tmavě červený. Že jsou na to nějaký přímo farmy na tyhle ty pety. Já mám myslím jenom jednoho, já mám Azure Velpa. Čekej, se kouknu do petů. Tady napíšeme Velp. Tak mám Azure Velpinka, jo, Chrismon, toho mám. A to je z těch, co padají, to je myslím všechno. Pak ještě právě existuje Bronze Dark. To mi připadá, že je ten, co tady padá. Nějaký Dream, to nevím, kde se bere. Emerald. Je jich fakt hodně, tyjo, je jich fakt hodně. A myslím, že některý se prostě dají získat jenom normálně jako přes pet battle, že k němu dojdete a vy pet battlujete ho. Ale některý právě jenom padají a má, jako jsou hodně rare, jakože padají prostě jenom s malým procentem. A ty právě padají z takovýhle potvor. Ale jako já teda nejsem, já nejsem jako sběratel petů. Takže v tom nemám přehled. Mám kamaráda, který je sběratel petů, který jich má fakt jako hodně. Ono je petů jako celkem hodně, ale petů s unique lookem je dohromady já nevím kolik. 900 něco myslím. Jinak jako je jako celkově petů je jako hodně, ale oni jsou některý stejný nebo různý jako rare kvality. A on jich má z těch 900 unique má myslím nějakých 850 nebo něco takového. Šílený. Jinak prostě takhle třeba myš, jo, takhle, jo, tak tohle to není pet battle, ale normálně bejvají prostě tyhle ty malý potvory, co jsou na zemi, tak se na nich je taková ta zelená ručička a můžete s nima battlovat a můžete je chytit do krabice, jako pokébony, no, akorát, že tady nejsou pokéboly, ale jsou tady prostě jaký krabice, který naštěstí nemusíte kupovat, ale máte je vždycky k dispozici. A ještě máme něco získat, počkej. Tady se něco má sebrat, jo, tamhle. Jsem si nevšim. Potřeba bych asi nějaký addon, který mi bude víc zvýrazňovat tyhle ty questové itemy a sbírací věci, aby tam kolem toho lítaly prostě nějaký efekty. Ty. Co ještě mám dělat? Ještě máme zabít ještě 3 Ashtaily. Fireman Ashtail. Musíme najít někde pány. Tu se nabodnu tady na ty. To bylo hustý, ne? Kdyby se fakt člověk nabod a umřel. Tamhle někdo chodí, ale otázka, jestli to bude ten Ashtail. Tady někdo zabíjí určitě se mnou ještě. Mohli by se trochu respawnovat. Ne, heď, tadyhle je ten. Ty už nepotřebujeme. Hele, scout, no, tak ty nepotřebujeme. Tyhle ještě potřebujeme. Těch ještě tam padají srdce. Co je tamhle, taky scout. Nová Škoda scout. Tak budeme zabíjet nějaký velpy. Třeba srdíčka. Tak z něho nic. Další scout, který ho nepotřebuje. Aspoň XP, no, tak. Když nic jiného, tak aspoň pár expů. Nějaký nudný loot, který prodáme vendorovi. Hele. Tamhle něco na zharvestování. Budeme sebrat, tam nějaká kitka nebo něco. Tamhle v dálce taky něco mi svítí. Jsou tady velpové. Můžeme zabíjet. To je docela by se hodit. Co má ten Corehound? Má nějakou... A growl? Proč je vyplay growl? Jo, kvůli dungeonu. Co ten dungeon? No, tak... To už můžu lívnout, protože to už se tam dneska nedostanem. Do dnešního dílu. Zcela jistě. Já už mám kolik, 20 minut natočených, tak to už s dungeonem by mělo na hodinu, tak to ne, to by bylo moc, to by se nikdo nekoukal takhle dlouho. Tamhle taky nějaká kytka, sebereme. Jo, padá tady, protože já mám nainstalovaný, nevím, nějaký addon mám nainstalovaný a tady v chatu, který nevidíte, je za mnou, ale tadyhle je napsáno Dark Verpling 10 attempts. To znamená, že já když zabiju dalšího, seberu to,
tak mi to napíše 11 attempts. Takže tady opravdu padá ten Dark Whelpling z těchto těch, a on mi to píše jako hezky do chatu, kolik už jsem udělal pokusů, to je hezky. Nevím, který je to addon, možná Rarity, mám nainstalovaný Rarity, Interface, Addons, Rarity, ano, mám nainstalovaný Rarity, tak to dělá ono. To mi píše, právě když zabijete nějakou potvoru, z který padá něco zajímavého, nebo vylutujete, tak vám to píše pokusy. Ještě se dá zobrazit nějaký u Rarity, se dá zobrazit nějaký speciální bar, nebo něco takového, když vysloveně něco. Hele, já tohle to ale nejsou kytky na sbírání, to je něco na quest. Aha. Koukám, že mi to nedává ty zkušenosti a neleveluje mi kytko sběračství, jo, ono je to nějaká questová věc, čověče. To nevadí, to jo. Questy jsou dobrý, potřebujem dělat questy na XPčka. Třeba nám padne a prodáme ho za 30 litrů na aukci, ne? Ne, pokud bych ho neměl, tak bych se ho samozřejmě naučil. Já zase tady ty goldy, tak já goldy všeobecně jako... Chtěl bych na mým serveru, bych si chtěl našetřit 2 miliony, abych si v aukci mohl koupit mounta jednoho, kterýho chci, ale... Bohužel to asi se mi ne... Počkej, tamhle je ten, ne? Viděl jsem správně... Tamhle... No, to už je někdo úplně jiný. Ale jako to asi se mi nepodaří, protože nejsem žádný goldmaker. Navíc náš server, ten Wildhammer, kde hraju hlavní postavu, je low pop. Co znamená, že tam je jako málo lidí, takže ta ekonomika tam není jako nějak moc jako nefrčí. Čili nic moc. Mohli už si tady respavnout, ne, potvory? Tyjo, nevidím vůbec nikoho, já jsem to vymlátil, prostě jsem udělal genocidu, jsem udělal všech dragonkinů tady. Nemůžu to dělat quest. Hele, tadyhle je Tail, hele, to je on, to je ten poslední, co potřebuju. Až Tail, hele, to je on. Oni jsou tady ještě se scoutem. 8 z 10, aha, tak ještě potřebuji jich víc. Sakra. Tak jdeme hledat. Complete quest. Hele, vidím ho. Už se respavnuli. Už je to dobrý. Můžeme dokončit quest. Tyjo, sláva za výletu. Zabijeme ještě jednoho a jsme doma. Tak, quest complete. A můžeme je odevzdávat. Paráda. Všechno jsme tady udělali. Můžeme odevzdat questárny. Jak jsme na tom s XPčkama, dáme nahoře. Ještě nejsem v půlce XP baru. Dobrý den. Máme tady nějaký banery. Tak. Ano, tohle máme taky. Tak. 10 stone mouth spirit to rest. OK. Tak, 2/3 levelu. Ale tam je něco k sebrání. Já musím ty profese, fakt se na to musím soustředit. Na ty profese. Nebo to je taky nějaká, tak, je to taková ta questová věc. Jo, tak quest complete. Nevadí, to je taky důležitý, že mám quest hotový. Teď mi padne pet, sleduj. Je tam. Jako má vůbec Dark Whelpling podle Wovhedu cenu? Item. 13 000 je průměrná cena
na všech serverech, kde jsou lidi, co používají WoW head addon. Což zase není tak jako extra velký vzorek, ale něco o té ceně to vypovídá, takže to nebude moc drahý, no. Ale já to dělám z toho dokonce, z mounta. Já ho mám zabít? Aha, škoda. Myslím, že bych utek, ne, že bych to jenom udělal a utek bych. Ale asi to bohužel nepůjde. Já ty velpy budu zabíjet, když tady budu, ale třeba budu mít fakt jako štěstí. Jako nepočítal bych s tím, nikdy jsem neměl takový to, jak vždycky někdo přijde a řekne, hele, to mi padlo na první pokus, ne, nebo prostě byl jsem omylem prostě v, jak se to jmenuje, ten, v Outlandu, v Netherstormu, v Tempest Keepu a prostě jenom jsem to šel na achievementy a padnul mi Ashes of Anál, ne. Já tam prostě byl asi 200, 400 krát, nebo kolikrát. Ravenlorda jsem s druidem chodil 6 let. Vždycky. Takže já takovýhle štěstí jsem jako nikdy zatím, aspoň co si pamatuju, neměl, že by mi něco... Měl jsem štěstí třeba, když jsme raidovali nebo takhle a potřeboval jsem nějaký item, aby mi padnul na healování, tak to jsem většinou měl štěstí. A vzhledem k tomu, že jsem většinou byl jedinej druid healer, takže jsem to dostal vždycky, takže to bylo dobrý. Ale na takovýhle nějaký rare věci to štěstí jako nemám. To opravdu, Rivendale na toho mounta, ne, tak toho jsem chodil úplně nespočetněkrát, protože to je normál, to jde restartovat, že to jde 10krát za hodinu jít. Takže tam jsem prostě stál s jednou postavou a furt jsem to chodil dokola. Takže za většinou věcí, které jsou vzácní a já je mám, tak stojí jako hodně tvrdá práce. Tvrdá práce. Dlouhá práce. Netvrdá, ne, většinou, protože člověk farmí něco, co snadno dává, že jo. Ale dlouhá práce. Na co mám tyto temy? Hej, ještě mi řekli, že já ty korpsy měl posílat někam, nebo ne. Co mám dělat? Čemu mám tyto temy? Lay set ogrery mines to rest in Stoneham Ruins. Nebo to se jakoby používá, aha jo, dobře, tak to se používá samo, když na to kliknu. Okej, okay, už jsem se lek, že dělám něco blbě, tyjo. Ošide sem hlídka. Objective complete. Tak ještě zabijeme velpy. Nic. Už jsem jich zabil 25. To je neuvěřitelný, co? Takový mega číslo. Nic. Určitě existuje nějaký místo, kde se to farmí jako nějak dobře. Nebo nějaká taktika, kde jich je někde hodně. Většinou, když se farmí nějaký potvory, kterých je jako někde dost, tak se dělá to, že si uděláš skupinu 5 lidí a zabijí ty rychle, prostě každý má nějaký svůj spot a co vidí, to zabijí. A takhle to dělá všech těch 5 lidí a ono to pak způsobí, že ta hra je rychle respawnuje. Protože ty mrtvoly leží na zemi, myslím jenom 3 minuty nebo jak dlouho, tak vždycky po každých 2,5 minutách jdou všichni lootovat, objedou všechny ty místa, protože jsou spolu v partě, tak můžou všichni lootovat všechno, tak všichni všechno odlootujou a pak zase jdou zpátky na své místo a zabíjejí dál. Takhle se dělají farmy na takovýhle věci, které padají, jsou trošku roztahaný. Ale zdá se, že tyhle ty velpové jsou roztahaný po celé mapě.
Ale kdyby se to farmovalo nějak těžko, tak ta cena bude vyšší, takže nevím. Tak jdeme vůbec za questy. Tak, kolik bych měl mít questů na odevzdání tady? Snad nejenom jeden. 11, 8. Tady tam mám něco na odevzdání, proč to nemůžu, a to odevzdám. Firmtail, no podívej, dostanu krásný kalhoty. To je nějaká chyba, level 43. Tak to je paráda, tohle to tady nerestuju, že jo, ne. Pet je nějaký nemocný, čověče. To ti je, Petíku. Tady restuju. Tak dobře. Není to, není některý z nich vendor? Není, tak já si ještě udělám mounta. Prodáme bordel, máme už se docela dost bordelu. Tak. Tohle se nechám na prodej, tohle se nechám na prodej. Soulbound, soulbound. Pinga není dobrý, tohle questový item, tak. Tak dobře. Půl hodinka za náma, já se s váma pro dnešek loučím. Z radostného dílu, kdy jsme vydělali hromadu peněz na aukci, super, jsem rád. A mějte se strašně moc hezky, užívejte si života, užívejte si prázdnin, pokud je máte, nebo dovolených. A uvidíme se u dalších videí, mějte se strašně moc hezky, já se s váma loučím. Samozřejmě děkuji za zhlédnutí a mějte se hezky. Ahoj, čauky.